Co všechno v dnešním díle uvidíte? Je to pápy. Oh, ta je velká. Ta je hodně velká. Ale tam jsou dokonce i krávy a ovce. To je dobrý. Prasata tam. Tak čo, teď tady je Michal a Leny. Nazdar, zdarek. A vítáme vás u prvního dílu této naší nové série. A je to teda série z klasického survivalu. A my už jsme tady tu sérii jednou natáčeli, jenomže bohužel jsem blbec a nenahrál se mi zvuk, takže to teda teďka natáčíme po druhý, takže asi můžeme jít na to, ne? Jo. Budou to teda klasické začátky, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 4. července, teďka jsou 4 hodiny odpoledne. Tak, čekaj, že... Tak. Čili ještě najdu ty stopky, tak stopky běží a pokud byste někdo chtěli, tak tady máte C, bude toho mít i v popisku videa. A... Máme asi nakrátce nějaký stromy, ne? Jo, já už kacím. Jo, tak já se dneska připojím, takže... Hele, já jdu k té trhlíně. Dobře. Tam natěžím pár koblů a udělám na věci nám. Jo, tam myslím hnedka balí železo, že tam se můžeš tak na nějaký podívat. Jinak spawn byl. Já jsem si označil takhle spawn, dáme tím hliněným křížem, takže jsme ještě tak viděli, kde máme spawn, ještě takhle můžu třeba ukázat souřadnice. A tady jsou ovce, takže já jdu zabít. Jo. Tak, jedna ovce. Je dobrý, že od jedna osmičky z nich padá jídlo. Jo, to je, no. To je dobré. Bo kolikrát jsem neměl co jíst, tak. No, ovce světy, klasika prostě. Tak jo. A jsou tady teda jenom 3 ovce, jsem našel. Já tady ještě stěžím kobl. OK, já už teďka za tebou už, mám nějaký taky dřevo. Tady jsou koně, koukám, a tady jsi dole. OK. Tak. Já opracuju dřevo. Tak. Škodně tam ta jedna, já jsem na tu jednu vlnu nechal. Jinak tady je ta trhlina, o který vlady mluvil. Takže já se na ní můžu podívat. No. Dnes tak hluboká není, ale tady hodně uhlí, hodně železa. A teď je voda, že tam budeme moc potom skočit dolů. A proč jsem to šel, ne? Ještě ti natěžím to. Dobrý, já tak natěžím. Já už mám všechno, pro tebe jenom krumpač. Jo, tak počkej, když tak udělám nějaký tyčky, ať si tak můžeme potom udělat točky. Tak, 12. Jo, díky. Tak já, když tak potom nás tak torčí, takže ta. Tak, dobrý. Můžu? Jasně. Tak teda plán trhlina? Jo. Tak jo. No, tady koukám nějakou tady. Hele ovce, tak já jdu zabít. Tak, co mrtvá, mám 3 vlny, čili mám už na jednu postel. Další ovce. Tu už mám 4. Tady je 5. 5. A poslední. Tak, já tu... Mám 6 plny, takže ještě tak máme pro obě 2 postele. Jo. Tady je hodně ovcí, ty hodně. Tak můžu skočit za tebou? Jo. Tak skáču do ty vody. Ne, jsem tu. Já dozadu tady je uhlí, až já se ho natěžím. Tak to je dobrý mi takhle na začátku spawnout trhlinu. Asi udělám torče. Chceš tak nějaký tyčky? Ne, mám. Dobré.
A dám si je do druhé ruky. Já jsem tady to nikdy moc nevyužíval, tu druhou ruku. Nějak jsem se na to nezvykl. Tak já to využívám jenom na to. A tady jsem to zdal, nebo jsem slyšel skoro to, že on je vlastně písmo, že by neměl být. Ještě uhlí, tak já ho vezmu. O, tady ho je hodně. To se mi líbí. Jde to tam někam dozadu? Já se jdu podívat. A ne, ale ještě jsem viděl jednu trhlinu. Jo? Jo, a tam bych se chtěl podívat, bo ona vypadá zajímavě. Víš, tak počkej, já tady dotěžím jenom uhlí a hnedka jdu do tebou. Já jsem šel ještě tam dál. Jo. Na druhou stranu, bo tu je iron. Jasně. Tak iron co hodí? Tak já už mám skoro stack. Železo? Jo. To tak, máme v podstatě na obě dvě brnění. 39 už. No. Tak to je pěkný, tyjo. Hnedka v prvním díle. Ještě tam je, na druhé straně. Jinak, budete mi zase v popisku tohoto videa Lennyho kanál, že se na něj můžete podívat. Případně mu dát i odběr. Jo, díky, dík. Pohodě. Já nevím, zdá se mi to, nebo se pomaličku začíná stmívat venku. Ale začíná tam, zapadá sluníčko, vidím červánky. Parkour v trhlině. A ještě nahoře železo, tak nevím, jestli ho berem. To bude spíš jenom jeden. A tak můžem. Uděláme si schody. Vlastně, tak já tady však vykopu to uhlí. Torč. Au. Pohodě? Jo, jsem spadl. Tak já tady budu kopat to. Schody nahoru. A tak můžeš vycraftit už to. Co? Postele. Jo, tak jo. Tak mám to tady však potom někam zakopat třeba do vzdy. No. Tak, na to kopu. Tak, já už mám přes tak uhlí, tyjo, z taka 6. Tak, no, tu tak. Bylo jenom jedno uhlí. Jo. Tak, mám dvě postele, takže... A na to tady ještě vkopu o jeden. A radši o dva. Tak hnedka budou postela. Tak. Že jedna postel. Co? Druhá postel. Takto. Dobré, můžem. Jasně, počkej jenom. Ne. To. Tak. Spí. Dobré. Tak tohle bylo hodně rychlý, já jsem toto cvakoval, jsem se hnedka lehnul. Levo, hodně rychlý. Tak, můžeme jít nahoru. A jaký plán, kam bys chtěl vydat, jakým směrem? Jo, tam tím. Tam? Tak jo. To je docela takový pěkný jezírka, jo. Nejpá špatně. No tak jako můžem tu být poblíž. No tak počkej, jak já se úplně, tam jsou vzadu hory. To tady je ovcí, ty kráso. Tak tady bychom se ta ovcí nedopočítal. Teď jsem tě ztratil. Kde seš? No, u té trhliny, jak jsme vyšli nahoru. Tak já vylezu kajsík na kopec. Jo, tady jsme si ještě vidím. Sapička. Ale to vypadá, že tyče nějaká řeka. Hele, jeskyně. Jo? Mhm. Tak jdem dolů? Jdem tam nebo? Ne, tam to nepokračuje. Aha, to je. Nic. No, ty jo. Pěkná řeka. Ale šubrkejny. Tam se trošku je načetl článka, asi nějaká chyba. Tak, tady. To je tady to vypápy. Ou, to je velká. To je hodně velká.
Ale tam jsou dokonce i krávy a ovce. To je dobrý. Prasata tam jsou. Kámo, si myslím, že tady to je pěkný svět. Co myslíš? Jo. Jak jsem byla? Já jsem u lavy. Jo? Ty jsi šel do té tmy dozadu, nebo? Aha, tam se už tě vidím. OK. Hop. Já vezmu nahoře to železo, co tady je. Takže se železo co? Hodí. Já nevím, budeme zabíjet ty krávy, co tady jsou dole, nebo je tady necháme zatím? Tak jako můžeme je zabít. Tak já je zabiju. Tak. A to vždycky můžu zabít i ty ovce, když už z nich padá jídlo. Tak. A tady to pokračuje ještě na druhou stranu. Tam jsem já. Potěžíš ten iron dole? Jú, tady je lávy. Tady by potom byl dobrý obsidian. Iron dole, počkej, já jsem tady teďka, jak si byl vzadu ty lávy, takže tady mám uhlí. Já tam však potom potěžím, kde je někde na podlaze v té trhyně? No, někde, tam, když uvidíš dole, já to těžím tady nahoře. Jo, tady vidím nějaký moře děnej. No, takže. Tam jsem já, nahoře. Já si tu dám pec. A udělám si ironový krumpáč. Se vykopat. Au. Co pak? A tady železo nahoře. Jsem ty potvoru malá. A další kráva, který zase zabiju. A co? Je uhlí. Za chvilku mě odejde ten krumpáč. Tak já ti udělám. Dobrý, já se ještě tak udělám dřevo. A už mě odešel. Počkej, že dřevo. Tak. Větičky. A další krumpáč. Dneska to bude achievement day. Samý achievementy. Tak tu už jsem to všechno vytěžil. Jo. Já tady teďka mám ještě drtek kuhlí, takže ještě to vezmu. Ale něco jsem našel. A to jsi našel? Tak pojď. A ty jsi tam. Už tě vidím. Už tě vidím, už jdu. Chodím třeba na zem točku, aby jsme věděli, že jsme tady už byli. Tak, jsem tady. Ještě železo. Jak nevím, jak budeš ti tady odsad tyhle ty díly dlouhý z tohohle světa. Půl hodiny, hodinu. No jak chceš? Mně to jedno. Mně to je úplně jedno, že? Mně taky. Záleží, jak máš třeba dneska čas. Jako čas mám, no. Ou. Jo? Tak zkusíme třeba hodinový? No, můžem. Díly z tohohle světa, ať něco stihnem. No, můžem pro hodinový to. Hodinový video, já mám zrenderovaný zhruba za 2,5, což. To je úplně krásný. Jestli to máš. Jako můžem, že přinávším to, že se to ukončí a... Já si nabou zase půl hodinový klasik, tady se to nebude líbit. A můžeme to zkusit. A se to nějak vyšuje, tahle série. To jak jsem v té jeskyni, tak tady mám 80 FPS. 70, 60...
takový... Uhlí budeme mít hodně, to je dobrý. Hodně železa. Já počkám na tebe. Jasně. Pojď. Já tady vytěžím to železo. Zatím. Je. Třeba tam to bude víc ještě dál, se sem třeba nemusíme ani vrátit. Škoda to tady zase nechat. Tak jako nemusíme se vracet tou stejnou cestou, můžeme se vykopat kajsik, že? To jo, ale třeba tam to bude ještě víc a už tady to nemusíme najít. A myslím, že by byla škoda tady to železo nechat. Železo se dá hodně využít. Tak co říkáš na Until Dawn? Until Dawn? No, pěkná hra teda, ale řeknu ti, občas jsem se takhle, že prostě, no. Dobre, pojď. Jdu. Jsi odvážný? Proč? Co to tu je? Tam je ještě chodba. Železo nad tebou. Vidím, jsem zrovna chtěl říct, že tady mám železo. Ale jedno v jedno tady bylo. A tam je další u té vody, tak skočím tam? Mohl bych, co? A jsem tam. Vede to někam? Nebo se nevyplatí tam ani chodit? Jako zatím tu je slepá cesta, ale prokopu se a uvidím. A to tak už jsem dole, tak když tak. Se vykopem nahoru nějak. Každá toho budu osvětlovat. Něco? Nic, pořád nic. Jaký jsme tady úrovni? Tady je 23, ty jo, jsme docela už nízko. On se to nezdá, ale... A? Něco. Furt kopal jeden blok, ne? No. Ty jo. Zlato. No, tak mým směrem tady je lapis, tady to bude ještě hodně velký mým směrem. Kaž, tak tady na tebe počkám. Jani, ty máš vlastně krumpáč už? Jo, jo. Tak tam tak potom vezmeš to zlato. Hele, tady je láva. Tady je hodně lávy. Moc lávy. A tady vytěž... Tak... Já si tady ukážu souřadnice, aby to vždycky potom dobře šel natěžit obsidian. To vypadá, že je jenom jeden blok vysoký. Hej, ta láva je v 11, jo. Bych se nedělal, že jsme tady našli dia. To by byl hustý první díl a hnedka dia. No. To jo. To se mi snad ještě někde nestalo. No, možná stavalo, nevím kde je teďka. Co? Ká už tak potom dozadu ještě, jo? Tady si dám tady ty bloky, se moc nelíběj. Máš nějaké torče? Nebo uhlí? 37, tak no, uhlí mám hodně, takže... Tady... Takže třeba tady takhle můžu dát tak uhlí, jestli chceš. Jo, dík. Hodně. Tady to vede dolů, tamhle to vede nahoru, doprava, doleva, tyjo, nevím kam dřív. Tak, tady je konec. Takže já jsem zakončil jednu chodbu. Co pak? Zatím nic. Lapis. Jo? Byl ještě myslím ve vodě na začátku. Jak jsem ti dával ty torčáže. Tak já jdu nahoru. Tady nic není. Teďkom vyšplhám po vodě. Já už jsem asi kam slyšel. Tady je železo ještě nade mnou. Proč ho nevzíš, tady na mě takhle hezky čeká. Tak, další železo, tam je ten lapis. A chvilku mě už odejde i ten druhý krumpáč. A už prasknu. Tak tady nic moc není. Ne? Já si udělám pec, já už si udělám železný, mám půl staku železa. Já mám pec. Jo, tak já nemusím dělat, tak se prostě položíš a tam dám uhlí. Tak. A tak. A už se topí. Vykopeš ještě zatím prostě tady to jedno železo? Co mám počkej, počkej. Jasně.
Tady potom ještě pokračuje dolů. Tam vzadu něco bylo, jak teče ta voda? Jenom železo a to jsem nebral. Bo na to budem naražet furt. Ačkej, a tady jsem na jaké úrovni? 11, tak já to se tady... Tady jak tykla ta voda, tak tady to ještě hodně, jo. Ještě chodba normálně. Tak. Tak třeba se to zbavím. I tady těžím. Jak nevím, uděláme pomaličku brnění, že železa už máme celkem dost. Nevím, jestli už neuděláme brnění, co myslíš? Jako můžem. Tady toho je všeho. No, tak z jedné trhliny a jak jsou velký ty jeskyně. Ještě tady je jedno. Dobře, mám za tebou. A ti tu hodím věci na zem. Jo, počkej, tak já jdu k tebe. Tak. Počkej. Se chci na něco podívat, jak to vypadá. Jasně. Bo jak si dáš do té druhé ruky brnění, tak to jde si normálně nasadit. Jo. Je tady nic. Tak mám pocit, že už to tady možná máme prozkoumaný. No nevím, jestli tady ještě někde něco je. Tak, nám. No, ještě možná něco. Jo, díky. Sedu ještě někam. Ale tam je nějaká tma. Jo, tam jdeš, prosím tě. A našel jsem velké kůlové. Nějaký železo, tak. Ne. Co ti chybí? Ještě kalhoty, že? Ještě kalhoty, ale jestli chceš jaká... No, pět železa, že jo. Uvidíme. Pět železa? Nejde. No, mám pět. Já ti dám dva. Díky. A já si počkám. Tak, no ty. Tak a mám full iron armor. Tak. Se podívat, ale tady už fakt asi nic není, ty jo. Tady vzadu si byl, jo, tady je torčka. Tady už fakt nic není nikde, ty jo. Já nevím. Zkusíme se prokopat nahoru? No. Jo. Tak. Jaký jsme úrovni? Tady 19. Tu vávu jsem si dole souřadnice ukázal. Zkusil najít nějaký nejvyšší bod. Nebo nevím, jestli si pamatuju, jestli jsi nahoru do trhliny. Jako možná, že jo. Tak zkusíme najít trhlinu? No, já si udělám jenom ty kalhoty. Jasně. Tam je něco ještě. Tak. Tak my jsme vyšli
Už jdu. Tam nic ne. My jsme někde spadli. Tady se samozřejmě prokopal. Jo. Tak mám udělat schody? Dobrý, jak já bych udělal, já mám. Počkej, tak, dobrý. Tak. Tak. Počkej, tak. Takhle. Hop, a je klid. Je tak těžký právě proti proudu? Sakra. Plavu za tebou, takže... Ještě třeba hodím torčku. No. Je to tam velký proud vody. Au. Jdu zpátky nahoru a hlíka to bylo kudy? Od té vody. Tady. Myslíš? Tak. A teďko... Jsi tu a... Jasně jo, tady to někde bude už. Ne, počkej jenom ještě, tady nahoře ještě nějaká surka. Co pak? Hledám cestu. A dožil se? Už mám. Jo? A je noc, takže... Tak je to jedno, je stejně peaceful, že? Kde seš? Já jsem tady ještě našel železo, jako jsem ho ještě těžil rychlosti. Už jdu za tebou. Myslíš, že tu jde po, to PAčko? Ne, ale... Tak... Když už jsem tady, tak to tečný. Počkej, já jenom něco zkusím. A to je jenom to p. Ah, tady. Jo, dobré. Dobré, tak to. Že... Ta voda až nahoru nevede, tak já nevím, tak asi sloupne. Zkusíme. Kousa kušutru by mě snad mohlo vyjít. No, uvidíme. Tak se portneš, no. Taky možnost potom. Najdřív si zkoušet. Já už jsem nahoře. Jo? Jo. Najdřív si zkoušet ty šutry. A už taky. A dokonce mě ještě 4 zůstaly. Mě půl staku. A vychází nám sluníčko, počkej. Chci jenom prosím tě. Tohle dám jako náhled týhletý série. Ten východ slunce. Můžem? Tak. Tak já screen, tak jestli chceš taky? To potom já si udělám přes Photoshop. OK. Nějaký zajímavý. A je, no, to ten, je to ten samý svět, jo? Měl by to být. Sít jsem neměnil, takže by to mělo být. No. Tak je pravda, že jsme předtím nenašli. A tak ještě... Kdybychom našli to místo, tak by to bylo dobré, že? No. A ještě najdeme nějaký taky pěkný. Tady jsou taky třeba pěkný hory zrovna. A další váva tam je. Ty jo. Zkusím jít přes ty hory? Jo, já tam jdu. Kalka, tebo. Tak. Ječí do ruky, a jdu tady zabít ty krávy. Jestli jeho, co tě asi tahat nebudeme, já jsem si to ještě kousek. Wow. Tu je tolik zvířat. Je jich tady dost, no. Tak já to teďka koukám. Ale tady, no, tu je asi tak... 4, 5, 6, 7, 8 krav na jednom místě. Jo. Já jsem na začátku zase měl tolik ovcí někde. Tak jich tam bylo někde přes 10. Ale to PvPčko by mohlo být při starém. To jo, no, to mě docela naštvalo, ta PvPčko v 1.9. No ale tak ber si to tak, že kdybychom šli na draka. No.
A některé ty nejvíc, co přidali, tak se mi zase líbí. Třeba ten cooldown těch perel. Že prostě hodíš perlu a hnedka nemůžeš vyhodit druhou. To je zase dobrý, protože mě se třeba občas stávalo, že jsem vyhodil dvě na jednou. Tak jako tohle to je zase dobrý. Ty perly. A to PvPčko by fakt mohli změnit. Tak. Ještě XPčko. Jako i když je to tady zajímavé. Si půjdu podívat jo. Tady. Tam jsou pěkný útesy před náma. To je docela hezký. Kam se však pojádá dozadu rovně. Ne, tu je také terárku. Kaš. Co si pojádá schválně. Tak to je dobrý, no. O, tam je pěkný vodopád. Ano. Jeskyně. A bude docela do hloubky. No, vede. Ale vede. Počkej, to tu je celkem aj zajímavé. Káš? To máš? Au. Ale planiny. Ne, bo tu máš takovou za... Skočím, to skočím. Sakra. Máš tady takovou zatoku, jakoby? Jasně. No to je pěkný. A ten vodopád tady do toho. Že nevíš, kaj se chci zabydlet? V tom. Tak ještě řekni, že to není dobré. Co? Je to pěkný tady to. Tu ten most tam, ne? Nahoře úplně jenom z té hlíny. No, to bychom zbourali a z něčeho... Spořit. Jenom přestavět? No, z něčeho jiného jakože. Hej, tam ten štěrk spadnul, tam musel ten štěrk spadnout. Musel být docela zajímavý, když to padlo ten štěrk. No, to je... Hej, tady je prasat. A co tam je to? Tam je nějaký kruh? Pěkný kráter. Hej, tak to vypadá dobře tady, ta jeskyně. Bere to někam? Jo. Karu za tebou, tak počkej. Budu pokládat torčky. Hej, tam je něco zajímavého. Jo, je tu pořád iron a tak. Jo, tak. To těž, to se hodí. Taky mám železo, tak. Těžím všechno, tady se všechno hodí. Ne, tady ještě. No, to takový kruh tady úplně na začátku. Byla dobře. Byla hodně pěkně, ty. Tak jako já si myslím... Já mám trhlinu. Hodně hlubokou trhlinu, teď má i láva. Láva? Aha. Tak to počkej, já jsem možná někde u tebe. Jsem tady na začátku, když jsem se šel dolů v takový ty kruhové místnosti. Počkej, tady jenom dosvítím nějakou chodbu a duši mě. A dobrý, ještě já. Mám trhlinu. Jo, tak to máš možná tu samou. Pojedem prout lávy. No já mám tmu, takže já nevím. Dřevo mi došlo. Mně už taky, tak počkej, tak. A pamatuješ si nějak cestu? Kudy jsi tam šel? Ne. Tak já zkusím jít za tebou, vydrž. No. Kde bychom se zabydleli? Já bych to klidně někde zapíchnul ty hory, jak tam byl ten pěkný převis. Jak jsme teďka na to koukali před chvilkou. Jo, tak... Portni se. Počkej, tady jenom ještě něco těžím. A tady toto by se dalo tež na něco využít. Tady ta jeskyně. Vpravo nebo vlevo? Tak, no tady železo ještě. Takže portuju, jo? No. Jsem tu. A torč? O, to dáš na povrch, jo? No. Tady jaká úroveň? 24. Ale tuto ještě. Tak to nemáš tu trhnu, co jsem měl, já jsem měl trošku jinou. Taky to bogan. Ne,
Ne, ne, ne, ne, ne, ne, ne, ne. Podni se, já jsem trošku vejš, tak se pojď podpnout. No. Venku. Ale jo, tady se taky dá, že tady dokonce teče někam dozadu. Tady někam, kam se tu podívat. No, tam se, tam tady jsem byl. Velký, jo? Tam se, jo, tam jsem chodil. Já to tady rozsvítím. To je hodně železa. Tu už jsem nebyl, tak nevím, co tam je. Něco též je, tak. Jo, to svítí. Tu jsem chodil, no. Jo? A já jsem asi šel tady tu dma. Tak já se úplně na tu druhou stranu, že? Aha, tady to takové. Aha, no dobré. Takže půjdem do té jeskyně tady. Tak počkej. Tak. To železo můžem kdykoliv se tu vrátit, že? Nevím, jestli se musím chce potom ještě vracet. Ty. Tak to vytěžím teďka rovno, že jsme tady, ne? No. Aspoň to železo, neříkám uhlí uhlí, že se fakt můžeme vrátit to železo. Tak já ti tam pomůžu, a je to rychlejší. Ok. Dík. Tak. Hop hop, dobrý další železo. Už mám zase taká půl železa. Nepřepálenýho, že... Železo budeme mít hodně. No, já mám tež stak. A půl. Tak 31 teďka aktuálně. To je další hitka. 32. No tak jak, já si fakt nemyslím. Já si myslím, že tady to je dobrý svět. O, štěrk. Tak jdem trošku vadí, že neslyším zvuky Minecraftu, no. Ale něco s tím zase je. Železo. Jo, tak já to ještě tebou osvětluju, ale mám poslední tři torče, takže bych asi pomaličku šel nahoru, ne? Jo, já tady jenom do to, dokud tam. OK, já zatím však do té trhliny. Já jdu hned za tebou už. Jasně. A který proud teče nahoru tam, ten, takže... A tak nemusíme jít ještě nahoru, ale jakože... Ke mně někdo dopíše na Skype? Ne. Se pojďš tak ještě podívat. Jasně. To je na videu všechno. Tady je železo. Dívávy. Ale jako to, jestli to je hned pod tou horou. Tak by to bylo hodně pěkný. Bychom tu mohli udělat nějak vstup. Nějaký třeba sklepení. Hele, no. Ale mohlo by se to využít. Mohlo. Co ještě přesně, nemám představu jak, ale za to beru. Za to je teďka cený. To vede ještě níž? Tam by možná by byly diamanty. Jo, a tady mám teďka přece nějaký světlo. A tady je láva. A hodně vody. A hodně lávy. Tak já jsem na 14 a tady to pode mnou ještě hodně vede. Tady je lapis, kol. To tady to je velký. Hej, tak tady určitě někde budou diamanty nebo minimálně redstone. Mám souřadnice, že sem někdy zajdem. Tam to je hodně velký. Tady. Děj, to tam však běž podívat, ale opatrně. Já tam mám buklý světlo, tak tamhle spadní hodně. Tam to je hodně velký ještě. Jste na to? Redstone. Jo, já mám buklý světlo, že já tady moc nevidím. Jdeme radši odsuď. Jasně, mě už stejně došly torče, tady to byla poslední. Tak, ale můžeme se ještě podívat tam dozadu. Tak. Hlavně tady na tu lávu, tyjo, že to bych nějak zacpal. Tady nemám torče, tyjo, jo. Ne problém, tmavý video. Ano, tak půjdeme nahoru a když tak se tu vrátíme. Jasně. Tak máme nahráno 38 minut, takže ještě nějaký čas máme. Tam tu hloubku, ty lávy, kde jsme byli teďka, abych se nechal na příště třeba. Nebo na někdy jindy prostě. Tak můžem. Já bych prosvítil teďka nejdřív tady tu trhlinu pořádně. A tu hloubku třeba někdy později. Už já tam mám ještě někde taky trhlinu na začátku, takže... A tady to teče nahoru. A tady je výhoda tohle proudu, že to teče až nahoru.
Ale dlouho tec nebude. Tady zatím nechne, jako takový provizorní. Nahoru. Jo. Teď zatím to tady nějak nevadí. My říkám, později se to může třeba docpat, ale zatím bych to nechal. Tak ne, jako... Aha. Odkud to teče? Ale tam je ten, ale tam je ten útes. Ty krásu, já jsem zase zahučil dolů. Fuj, tak to se musí zadělat tady ten kousek. Ten se musí za každou cenu zadělat, abych nechal tu vodu. No tak jako, sice není to podle mých představ. Co? Já jsem myslel, že to bude přímo pod tím. Tak, je to těsně, no tak. Zase zapadá slunce, nevyspíme se. Jo. Tak, kam to položíme, nahoru? To mám tady už. Ok, tak, jo taky, počkej, tak. Spím. Pěkná barva toho měsíce teďka. Tak, zapali jsme se. Já si beru postel, nesebral jsem ti? Ne. Kde? Počkej, já si utáhne někde se na nějaký dřevo a tady jsem si mohl udělat ty torče. Jdeš taky? Jo, jdu. Ale tam je lesík, paráda. Mám plnou sekirku, takže můžu natěžit tak dřeva úplně v pohodě. Jo, není časem, by jsem se možná přidal nějaký plugin, třeba Sentios, ale jsme si se mohli dávat warpy a pak kovíste ty na to. No, jako mě to je jedno, že? Ale jsme třeba mohli dát si warp domov a takový. Hej, ale ten kopec tady od tohohle pohledu vypadá hodně pěkně. Tady vypadá hodně pěkně. Tak jako... A nebo můžem dát jakože... Co? Nevím. Jako mě se, já bych se tu zabydlel, že? Jaký klidně. A klidně to můžeme rozvíct, můžeme mít část základy na kopci, část pod tím kopcem, část tady třeba na planinách, můžeme udělat takovou větší základnu. Na to. Tady to je hodně, tady ty planiny jsou docela velký, tady třeba může být i někde vesnice. No, teď jsi mi dal napad, jakože, kde seš? Tady jsem na okraji lesa. Tam jsem, za tebou. Jo. Tak třeba jak máme tu zátoku a tak jakože tady postavit nějaké malé domky jako vesnici. Jasně. No a tu horu bych využil na nějaký hrad nebo něco takového. Klidně můžem. Když tu chceš jako udělat nějakou velkou základnu. Tak myslel jsem, že mě to teď nějak napadlo, nemusíme. No, jako... To je teďka takový nápad, že když tady vidím ty planiny a všechno, jak to tady je velký, to je tak nějaká zátoka na druhé straně. No a dole, to, jak tam byla ta jeskyně, tak to si tež dá nějak využít, jakože nějak to propojit. Třeba nějaký katakomby nebo sklep. Skladiště tam může být třeba někde. No tak to jo. Můžeme to dělat třeba víc patrový, můžeme tu trhinu. Však jo, a třeba do každého patra dát, jako na podlahu dát třeba barevné sklo. Jasně. Ať to není úplně jakože starověké, ale propojené s moderním. Tak počkej, jak? Ať se tady ten nos nevykácí, kde mám ty saplinky tam. Tak já tady nějaký saplinky rovnou zase zasázím, ať se to nevykácí všechno. Tak. Tak. Tak a ještě jeden někam. Třeba sem, dobré. Tady ještě sapling. Dobré, já mám nějaké to dřevo, tak já se vrátím. Já mám 33 surovýho. A nás tak to určitě mě stačí dva. Hele, pojď se na něco podívat. Musím na tebe, takže... Máme tam okno. A jo? HD okno. To tady tomu dopadá taky nevypadá špatně. Časem malinko třeba upravit. Kolem toho nějak udělat to. To budou velké plány. Já si myslím, že jsme našli perfektní místo, co myslíš? Počkej, když jsme tady a taky... tady? No? Tady bych dal, bych to udělal při, bych to upravil, jakože. Na taky, jakoby, šestiúhelník, jakoby. Jasně. A dal bych tam ty, jak se tomu říká, cedulky a na to vodu. Jo. Víš, jak by si přišel, jenom, voda tam nic nebude.
A přitom tam bude tajná chodba do toho. Jasně, jezírko. No. Pak to by šlo? To nemusí být špatný. Nemusí být špatný. No. Tak jdeme dolů do ty trhliny? Nebo zkusíme udělat nějak... Počkej, tak. Neuděláme tady čespoje tu krafťák, aby jsme si mohli trošku odložit věci, že začala jsme to docela plnit. Však tady budem to, ale jakože... To je takový teďka něco provizorní, ať si jenom takovou odkládánu věcí. Třeba někde tady u té vody. Ta voda taky není špatná. No spíš jezírko, to je takový. Je to hrozně lákající plát nahoru, jak to tam vypadá. To je prostě na ten vrchol. A další vodopád tady teče. Tak já jsem tady už. No, tohle potom škopil ten štěr, ten tady. A víš jak, tady toto třeba se může ještě trošku rozšířit, upravit. Tady teda. Máme dokonce i zadní vchod. No, tu můžeme udělat v zadní vchod ze hradu. Nebo okno třeba tady může být. To už tě uvidíme. Tu bude hlavní vstup a tu bude jakože do dvora, kde bude vesnice. Jasně. Tady třeba můžeme udělat takovou terasu nějakou, že třeba spojíme tady ty dva. Vyplníme to třeba dřevem. Říká mě hrozně lákající plát na tu lávku. Tam hrozně lákající tam podívat nahoru. Já tam asi jdu. Víš taky? Kaj, nahoru? Nahoru, pojď se na tu horu. Jak vypadá, ale jsme si tak třeba mohli nějak rozvrhnout ten hrad. A asi bych ho stavil buď z koblu, anebo ze stone bricku. Alebo kombinaci tohohle. No. A je třeba okraje, rohy, cobblestoneový a no, věže a tak. No, střechy třeba. No, střechy si uděláme. No a ten začátek, jak jsi říkal, že bys to spojil tím dřevem, tak to bych dal spíš cobblestonem nebo něčím takovým. Tak, tam asi bude nejlepší vstup tady od té řeky. A jo, tady ty lesy jsou docela velký, tady bude hodně třeba. Tady nemusíme mít třeba nouzy. Časem bychom se třeba mohli natáhnout vesničany, aby ta vesnice vypadala trošku autenticky. Co ty to? Až nějakou najdem. Jo, není problém. Tak. Tak. Tak, tak. Fiu. Tak, dobré. To ještě nejsme nahoře? Tu, tak to je vysoký, ty kráso. Ale tady vůbec ten hráč ho postaví, abysme nebyli už na limitu. Že co? Říkám, aby tady ten hráč ho postaví, abysme nebyli už náhodou na limitu. Těch 255. Jo, parkour po kopcích, to už jsem hodně dlouho neměl. Tak, tak. Jsme nahoře? Ještě ne. Hele, už jsme v úrovni mraku. A hele. Co tady? No. Zaludí. A jedna černá. Vidím. Neger. Tak, jaká je tady vejška? 144, dobrý, to ještě dost místa. Já jsem se bál, aby tady to nebylo už nad limit. A dobrý, tady ještě hodně místa. Tady to se může skopat, rozšířit, tam to může být třeba na ty ostatní kopce. To je hodně pěkný, tyjo. No. Tak. A. A. Options. Já se lipnu to mohu a zkusím si zvětšit render distance. Takže, no, teďka mám 10. Off, tak. Káš? Viděl se tím, zkusím dát 12, schválně co se stane. Mělo by to utáhnout. Zatím 40 FPS, takže dobrý. A tady bych dal třeba jakože... Paní, jsou to hodně velký, to ti řeknu rovnou. Tam je další les, a jsou na druhou stranu. Tady jsou hory, ty jsou taky docela, páně, že jsou velký. Aspoň teda tak, kam takhle vidím. A dívej, můžu? No? Tak třeba jakože tady by byla jedna věž nebo tak, a tady by se to spojilo. Uh-huh. Mostík, myslíš? No. Klidně můžem. Však tady někde je, myslím, ta hliněná lávka, tamhle je. Tamhle vepředu je. Jako já si myslím, že tady jsou hodně velký plány. Teď ještě si je zrealizujeme.
To tady ten převis, ne? Tu ten je dobrý. Tak ten je hodně dobrý, jak to je jenom jeden blok. Jestli tady. To jdeš dolů už? Skočíš to. Zkusím, zkusím. Tady je dobrý, tady je vodopád, že já jdu do vodopádu, ho. Jsem ve vodě, tobogán. Au, mám šutr v žiti. Tak, dobrý. Tak, dobré, tady položíme základní věci. OK, já jdu za tebou. Ty jsi... Kde? Je tady jsi, nahoře, dobré. Takže počkej, já se to zase vrátím, takže... Počíš mi tvoji postel? Jasně, už tam jdu. Tak. A dám asi přepalovat nějaký železo, ne? Tady takhle hodím stack. Ale já už nemám uhlí. Máš nějaký uhlí? Díky. Tak a teď dám takhle další. Tak to je dobrý. Bondy. No. Počka, to mě nevíde vlastně, tak, tak. Tak. Já udělám nějaký truhly. Tak, truhly. Kam mám dát truhly? Truhly. Tak počkej. Mám dvě. To zatím někde... A to... Kam? Někde to dej. Tady jsou. Takže zlato sem uklidím. Lapis. Jdu nám takhle dolů. Společně se semínkama. A už ho znovu pata. A tady dám blbosti vlna. Tenhle blok. Tenhle blok. Kůže. Alína. Tak. Tohle. Blíží se zase noc. Nesmíme se opět. Ať to máme uložený tady to místo. My jsme náhodou umřeli. Tak. Tak. Já se buknu tady do postele. Jak to vypadá? Aha, to se nepodívám na nic. Dobrý. Důležitě jsme se vyspali. Jak to jsi nemusel ničit? No. Máme nahráno 51 minut. Já si myslím, že možná pro tenhle ten díl to bude stačit, ne? Ejo. Tady se nám peče hezky železo. Uhlí máme celkem dost. Jo. Tak. No. Ty máš ještě nějaký uhlí? V truhle. Jo, to jo, že tady je jenom 47, jsem myslel, že ho tam máme víc. No, tak ještě musíme těžit uhlí, ty jo. Než jsme nějaký měli. To potom. Tak na přepálení, víš co. Tak, tak ukončíme to takhle třeba před tím kopcem. Jo, tady v podstatě vidí krásný takhle. Tak. Můžeme to ukončit? Jo. Tak jo, děkuji, to tady pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomněte o ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. Zároveň nám prosím vás napište, jestli chcete, aby tady z té série byly hodinový videa, nebo jestli chcete klasicky půl až tři čtvrtě hodiny. Tady to bylo takový testovací, takže proto to má něco kolem 50 minut teďka aktuálně. A my se s váma tam napravdu kloučíme, ještě jednou a děkujeme za skvělý, nezapomeňte se pát na Lennyho kanál, který máte v popisku tohoto videa a zase někdy ahoj. Čau.